areál vzdělávacího centra na Karmeli hostil benefiční taneční večer. Smyslem tohoto večera bylo pomoci 14-leté Elince z Mladé Boleslavy, která od narození trpí rozštěpem páteře a je upoutaná na invalidní vozík. Každý, kdo na Karmel přišel a zaplatil vstupné, si mohl zatančit, poslechnout si zajímavé zpěváky, vidět taneční vystoupení a ještě pomoci dobré věci. Doufáme, že si lidé se roztančí a budou se bavit celý večer, protože si opravdu stojíme za tím, že máme bohatý catering, skvělý program, takže doufám, že tak nějak postupem večera se zábava i na tanečním parketě rozjede víc, ale skvělý začátek, jsme rádi, kolik lidí přišlo podpořit tuhle dobrou věc Elinku. Pojďme prozradit něco více k tomu programu, co dnes večer tady vlastně mohou návštěvníci zažít, co všechno na ně je připraveno. Určitě, takže už jsme viděli, měli jsme možnost vidět dětské taneční páry z tanečního klubu Den Smíchovo hradiště, budou ještě mít možnost vidět profesionální tanečníky a jejich show filmovou, která souvisí s naším programem Filmová noc. Dále potom uvidí vystoupení pěvecké dvojice z Fantoma opery, nebo také pěvecké vystoupení Adama Koubka, dále módní přehlídku velmi krásného, elegantního salonu Nyans, s kterým spolupracujeme, je to pražský salon, mají jak dámské, tak pánské obleky, takže opravdu krásné šaty mohou dnes dámy i pánové zhlédnout a také v neposlední řadě máme pole dance vystoupení, budou taky naše tady hosty čekat dva taneční minikurzy a dále, jak můžete slyšet, tak i kapela Piknik hraje k tanci a k poslechu. Ten večer je ale věnovaný Elince, pomůže jí získat pomocný motor ke kolečkovému křeslu. Jak vlastně jste přišli na to, že pomůžete zrovna Elince a zrovna tímto způsobem, jak vlastně vznikl ten nápad? Znáte se s Elinkou dlouho nebo vám byla doporučena? Jaká byla ta geneze? Známe vlastně Elinku od narození a je to taková vtipná náhoda, že jak jedna sestra Elinky chodila s Terkou a s mým bratrem do třídy, tak druhá sestra chodila se mnou do třídy a dokonce s našeho asistenta a spolužačka je také sestra Elinky, takže jsme si řekli, že jí pomůžeme. Zároveň jsme se k ní dostali skrze diecézní charitu Litoměřice, v jejíž péči je a na kterou máme tady Mladé Boleslavi kontakty, takže jsme se rozhodli, že právě tancem pomůžeme někomu, kdo tančit doslova, tančit na svých nohou nemůže, takže nám to přišlo takové nejsmysluplnější. Patrony benefičního tanečního večera byli herci Matouš Hruml a Andrea Kerestešová. Já jsem s Martinem před nějakou dobou, myslím, že je to tak rok dozadu, vlastně se potkala na základě jeho diplomové práce. A pak mi vlastně teďka jako zavolal a já to tak nějak v sobě mám, že pokud někdo potřebuje pomoc, tak já nedokážu říct ne. Myslím, že je to taková absolutně lidská přirozenost. Aspoň já to tak vnímám. Proto jsem tady. Budete dnes večer tančit? Čeká vás nějaké taneční vystoupení? Nebo zapojíte se nějak aktivně do toho tancování? Jako nějak plánovaně tančit nemám, ale možná se to zvrtne a zatančím si, nevím. Nechávám tady ten večer absolutně otevřený a co se má stát, to se stane. Já to vnímám jako za sebe, to patronství. Jako takový uskutečnění mýho poslání, jako co já můžu předávat herectvím nebo tím, že jsem v tom úspěšnej a možná známější, takže takhle vznikla naše spolupráce, že mě prostě oslovil, protože mě znal a tím myslím, že jsem i blízký Boleslavákům, tak aby přišlo víc Boleslaváků, tak jsem zvědavý, jak to dopadne a doufám, že se projekt podaří, doufám, že se vybere dostatečný množství peněz, aby Elinka byla šťastná. Celý večer probíhal pod záštitou diecezní charity Litoměřice, která podobně i mobilním lidem poskytuje domácí a pečovatelskou péči. Linka čerpá zdravotnické služby, to znamená, dochází k ní zdravotní sestřička, případně pečovatelka, která poskytuje péči indikovanou lékařem a v případě pečovatelství je to pomoc se samoobsluhou, s úkony například osobní hygieny a podobně. My chceme otevřít tady tímhle večerem, aby se o tom vědělo, aby se o Elince vědělo, účel té benefice a vlastně i třeba na roztančeném divadlu bychom chtěli dál pokračovat. Vlastně cíl je zatím do konce roku, aby se vybíralo a chceme to propagovat tak, že prostě otevřeme účet, na který lidé pod názvem Pro Elinku budou posílat jakoukoliv částku, budeme velice rádi za jakékoliv přispění, sebe menší, sebe větší. Benefice běží, vybrat je potřeba minimálně 70 000 korun. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.